AVTV, já jsem Sergej a vítám vás u dalšího T-Timeu. Týden se s týdnem sešel a máme tu další T-Time samozřejmě. Já jenom tady se vyzkouším zvuk. Super, zvuk jde. Týden se s týdnem sešel a máme tady zase další díl naší oblíbený relace T-Time. Tak, každopádně, dneska tady máme takový docela dost taky zajímavý téma, který já osobně jsem nazval posmrtný život. Tak, to je naše dnešní téma, takže si o tom dneska tady řekneme, což je super. Já jsem se tady na to téma docela dost těšil, protože i mě tohleto téma samozřejmě zajímá a v podstatě stejně jako všechny ostatní témata, který tu budu probírat, protože v T-Timeu tady vždycky probíráme témata, který zajímají mě, ale jsou to samozřejmě témata, který určitě zajímají i vás, protože to jsou témata, který jsou prostě zajímavý. Nevím, čím to je, ale prostě jsou zajímavý. Takže dneska posmrtný život. Určitě jste se někdy zamysleli nad tím, jestli existuje život po životě. Já jsem tady na internetu našel článek, který tvrdí, že ano, existuje a že i po smrti si tělo jede prostě dál. Jo? Každý živý tvor na Zemi má velkou vůli žít, říká článek, dokonce tak velkou, že teoreticky žije i nějakou dobu po smrti. Živý tvor. Nejlépe to poznáme, když pozorujeme mrtvé tělo. Duše je možná už někde v dále, ale samotné tělo se smrti okamžitě vzdát jen tak netouží. To poznáme samozřejmě i třeba jemnýma záchvěvama nebo takýma jakoby škubama, kdy se tělo ještě trošku jako tam ty nervy ještě pracujou. Samozřejmě, takže tělo ještě jakoby si nedokáže úplně zvyknout na to, že už by nemělo v podstatě žít. A jsou tam ještě takový malý záchvěvy, ale to už jsou takový posmrtní záchvěvy, takže určitě se nestane, že by vás někdo, kdo má být mrtvý, vzal za ruku, pokud by byl teda skutečně mrtvý. No, každopádně kdy nastává smrt? Smrt se uvádí, že smrt nastává v okamžiku, kdy se zastaví srdce. To ale není až tak úplně pravda. Sice možná nebije a nezásobuje tělo kyslíkem, to ale neznamená, že jsme automaticky mrtví, jo? Mozek totiž stále žije a do doby, kdy v něm neumře poslední buňka, člověk není zcela mrtvý, jo? Tento fakt také dvakrát moc nenahrává zážitkům z klinických smrtí. A lidé, kteří upadli do klinické smrti, totiž mrtví nebyli. Pouze se jim zastavilo srdce. Jak to tedy vypadá na druhém břehu, vědět nemohou, protože nebyli fyzicky opravdu mrtví. To, že se jim zastavilo srdce, neznamená, že byli mrtví. Víte to moc dobře, protože někdy se stává, že se prostě zastaví srdce a doktoři se snaží ho samozřejmě znovu nahodit elektrickýma šokama, kterým se říká defibrilace. Dochází vlastně u toho srdce k takzvaný fibrilaci, to znamená přestávání pracování, nebo přestává to srdce pracovat, no a dochází takzvaný fibrilaci, to znamená, že nezásobuje to srdce, vlastně nezásobuje to tělo kyslíkem. No a tudíž jakoby přestává jakoby to tělo žít, ale ještě pořád žije, to znamená, že doktoři se ještě pár minut po tom, co srdce jakoby úplně přestalo být, tak se samozřejmě těma elektrošokama, kterým se říká defibrilace, tak se snaží těma elektrošokama zase zpátky to srdce přivést do stavu práce, to znamená, aby zase začalo být. Samozřejmě se to někdy podaří, nebo nevím, jestli bych měl říct většinou, ale když řeknu někdy, tak si myslím, že to jako docela postačí. Takže někdy se to podaří, že se to srdce zase rozběhne a člověk zase začne žít. Takže víte moc dobře, že pokud ten člověk se jakoby zpátky přivede, jakoby zase do stavu bdělých, tak to ale ovšem právě neznamená, že
byli mrtví. Jo, nikdo, kdo je skutečně mrtvej, tak samozřejmě se nemůže vrátit zpátky. Tudíž ty zážitky, co se týkají smrti, tak určitě, nebo aspoň článek to tvrdí, nemohly ty zážitky vlastně být jakoby reální. Samozřejmě ty osoby samozřejmě mohly prožívat, ale nebylo to z reálného posmrtného života, ale bylo to prostě jakoby v jejich hlavě, jo, takže jak to vypadá právě na tom druhém břehu, právě prostě vědět nemůžou. Jdeme dál v článku. Píše se tady dál, že mozek má velkou vůli žít. Mozek tedy dokáže chvilku žít i potom, co do něj nejde kyslík od srdce. No ovšem, podle lékařů to vypadá, že ten mozek je schopen žít vlastně i potom, co do něj nejde kyslík, ale asi tak zhruba 4 minuty, protože pokud já jsem bývalý sanitář, tak o tom taky něco vím, takže zhruba 4 minuty to trvá, než jakoby ten mozek jakoby vypoví tu službu a respektive může být potom, pokud do něj nepumpuje to srdce díl jak 4 minuty, nebo no, díl jak 4 minuty, to znamená, pokud není mozek okysličován, čili nejde do něj kyslík, díl jak 4 minuty, tak čím díl to trvá, tím víc mozek může být poškozený a je tam reálná šance, že mozek po 4. minutě už může být poškozen. To už nikdo nezaručí, jak to je doopravdy, to nevíme, tam se to různí podle, já si myslím, že to záleží na každém z nás, jakoby individuálně, jestli to ten mozek dá nebo to nedá, stejně tak jako záleží individuálně na každém z nás, jak dlouho vydrží bez kyslíku třeba pod vodou. Jo? Vědci přišli na velký objev. Ten mozek se urputně brání. Těch několik minut, čili zhruba kolem 4 minut, se vždycky uvádí, než boj prohraje, se snaží shromažďovat kyslík a živiny extrémně razantním způsobem. Nedbá přitom na vedlejší škody, které tím tělu způsobí. Pochopitelně stejně jako vy se snažíte neumřít zuby nechty, no tak ten mozek se taky snaží neumřít zuby nechty. Nemůžete mu to vyčítat. Jo? Proto se relativně často stává, že když lékaři zasáhnou včas a člověka zachrání, je ale už to tělo poškozený. Jo? Říká se, nebo píše se tady v tom článku, že vlasy i nechty rostou dál. Vlastně nerostou, sice se to říká, ale jde o pouhý mýtus. Já si taky myslím, že to tak není, i když, protože, jako víte co, každá buňka potřebuje kyslík a my, co máme tady, nebo my všichni, co máme tady buňky všude, tak samozřejmě i ty potřebují kyslík, každá buňka potřebuje kyslík a když ho nemá, tak prostě přestává tu činnost vykonávat. To znamená, že ne, po smrti vlasy ani nechty nerostou, to je blbost. I když to tak na první pohled vypadá, tělo už další tkání neprodukuje, ale jak tkáň ztrácí vlhkost, kůže se stahuje a zcvrkává. Na pohled se tedy odhaluje stále více vlasů a nechtů. Tím, jak se zcvrká z kůže, na první pohled to vypadá, že vlastně jako kdyby vám rostly nechty, ale prostě jenom se zcvrkáváte, respektive ta kůže u toho nechtu, takže to pak vypadá, že ten nehet je delší. Na pohled se tedy odhaluje stále více vlasů a nechtů, takže to připomíná růst. Definitivní odpověď na otázku, jestli nechty a vlasy po smrti rostou či nerostou, zodpověděl americký soudní lékař William Maples. Pokud by vlasová a nechtová tkáň měla růst, musela by v těle probíhat komplexní hormonální výměna, no a to se samozřejmě už po smrti neděje. Takže logicky je to jenom mýtus, že vlasy a nechty po smrti rostou. Tak, co se týká, teď se dostáváme na takový docela zvláštní téma, ale nebojte, půjde to rychle, je to vyměšování. Ano, lidi po smrti se mohou pomočit či pokálet, může to za to kompletní ochabnutí svalů a hlavně svěračů. Samozřejmě ty svěrače se ochabnou, to znamená, že pustějí to, co nemají pustit a tak dále. Náš mozek je naprogramován, že má stolici zadržet,
Jenže pokud ten svěrač povolí tím, že vlastně jste mrtví, no tak pochopitelně to nezadrží. Prostě už neplní svoji funkci, stejně tak jako ty tkáně, které mají produkovat růst vlasů a nechtů, tak samozřejmě taky ne. Veškerá činnost toho těla vlastně zůstává stát. To znamená, že i ty svěrače už neplní tu svoji funkci. To znamená, že pochopitelně už to nejde zadržet a ani se to nemusíme uvědomovat. Děláme to automaticky. Vyměšování je vědomá činnost, zadržování nevědomá. Když nám vypne mozek, nemá už kdo svěrače hlídat. Pochopitelně. U mužů může nastat i posmrtná reakce. Nevím, proč jenom u mužů. Jo, asi chápu. Chápu, tohle se týká teda opravdu jenom mužů. Když srdce přestane být a hnát krev po těle, nashromáží se tato životodárná tekutina v těch nejníže položených částech těla, a čili samozřejmě i v císlech, respektive tam v té oblasti. Ostatně tak jí to samozřejmě velí i gravitace, tím, že se velké množství krve dostane do penisu, se tento pohlavní orgán naplno prokrví a zvedne. Posmrtná erekce, známe to sami, nebo teda vy to asi neznáte, já to taky neznám, ale nebo takhle, já to jakoby trochu znám. Já jsem se s tím samozřejmě setkal, protože jak jsem dělal sanitáře v různých nemocnicích, v Chomutově, v Praze, v Brně, tak jsem samozřejmě se s tím setkal. Protože my jsme odváželi i neboštíky k jejich odpočinku v podstatě do márnice. To znamená, že já jsem se s tím samozřejmě setkal, s touhletou posmrtnou reakcí, respektive erekcí. Takže a je to samozřejmě stejný jako u živý erekce. Je to vlastně úplně to samý, akorát, že už to tělo to jakoby neovládá. Prostě je to jako u malého dítěte, který ještě neví, že jakou to má funkci nebo cokoliv, a neovládá to. Ale tohle už je jakoby poslední várka té krve, která se tam dostane, takže je to jako poslední erekce v podstatě. Tak jdeme dál. Mrtví mohou i mluvit. Zní to možná strašidelně, ale opravdu tomu tak je. Po smrti nastane svalová stuhlost, kdy stuhnou všechny svaly na těle. Plyny, které byly v těle obsažené, začnou unikat všemi lidskými otvory, tedy i ústy. A protože jsou svaly i samotné hlasivky, čili i hlasivky jsou svaly, no tak samozřejmě začnou v této fázi vydávat zvuky. A mohou připomínat kvílení nebo mručení. Takže tak. Strašidelný? No. Tak. A tohle by byl jeden článek. Takže tenhle článek jsme uzavřeli. Než se dostaneme k dalšímu článku, tak já jenom připomínám, že sledujete pravidelnou relaci Tea Time, která každou středu v obvyklý čas, to znamená před 13 minutama, začíná na Twitchi jako stream a samozřejmě pak se dostane buď ještě ten večer nebo další den samozřejmě na YouTube se stejným jménem kanálu, to znamená Aristokrat TV, pochopitelně. No a bohužel Twitch, nevím proč mi to dělá, ale Twitch bohužel mi prostě maže poslední streamy. Teda předposlední. Respektive všechny kromě posledního, aby jsme si to vyjasnili. To znamená, že teď v tuhle chvíli je tam stream číslo 4 od Tea Timeu, nebo z pravidelné relace Tea Time. No a teď streamujeme 5, to znamená, až tam bude 5 zhruba týden, tak zase tam bude už jenom 5 a 4 už tam zase zřejmě nebude. Nevím, proč to tak je, ale prostě Twitch se rozhodl, že mi bude mazat, kromě posledního streamu, všechny streamy. Nic se ale nebojte, protože veškerý, já samozřejmě tenhle ten stream nahrávám, to znamená, že všechny v podstatě videa, respektive videa, protože já to nahrávám jako video, tenhle ten stream, to znamená, že všechny tyhle ty streamy budou nahrané jako video na YouTube. A já to většinou dělám ještě ten večer, ale není to směrodatný. Když to nestihnu, tak samozřejmě to můžu nahrát až další den, ale to si myslím, že vám jakoby nemusí úplně vadit. Takže takhle to bohužel je, na tom Twitchi to bohužel nezůstane.
Nicméně, aspoň chci nějakou interakci, to znamená, že dál budu na Twitchi streamovat a dál to budu natáčet a dávat to samozřejmě na YouTube, na YouTubeový kanál, který se jmenuje samozřejmě Aristokrat TV, jako stejně jako kanál tady na Twitchi. To je jenom taková technická, jinak když mě budete chtít to, tak samozřejmě na Twitchi máte odkazy i na ten YouTubeový kanál, kde můžete sledovat všechny díly T-Timeu bez jakéhokoliv problému. Kdyby náhodou v budoucnu YouTube mazal ty videa s tím T-Timem, tak se o ně nemusíte bát, protože já vám je klidně můžu dodat i třeba přes uložto nebo cokoliv. Ale zatím jsou tam všechny čtyři. Když to dneska stihnu, bude tam i tenhle ten pátý, který teďko zrovna vysílám. Tenhle ten stream. Takže vůbec se nemusíte bát. Prostě si zajděte jenom potom na YouTubeový kanál Aristokrat TV nebo tady na ten Twitchový kanál a klikněte si na odkazy, který mám přímo vlastně na té obrazovce na mém kanálu Aristokrat TV tady na Twitchi a přesměruje vás to na YouTubeový kanál Aristokrat TV, kde najdete všechny díly T-Timeu a zatím jsou tam všechny. Tak, to je jenom tak jakoby suvka. No a teď jdeme k dalšímu článku, který jsem tady samozřejmě našel, který se týká posmrtního života. Nevím, proč je tady čr, ale asi protože je to článek vyloženě z Čech. Je to Deník.cz. Tady o posmrtném životě píše následující. Existuje život po životě, lidé se z klinické smrti vracejí jiní, říká psycholog. Myslím si, jo, že prostě člověka to změní, když si myslí, že opravdu jakoby dosáhl, jak vlastně dosáhl ty klinické smrti, tak samozřejmě si myslí, že byl na druhém břehu a odnáší se ho tam tuď spoustu zážitků. Ten mozek samozřejmě chvilku ještě pracuje dál, to znamená zhruba asi 4 minuty úplně normálně, to znamená, že vlastně to tělo jako kdyby bylo, když to srdce přestane pumpovat do toho těla kyslík a krev, tak samozřejmě mozek ještě 4 minuty jakoby pořád ještě jako se snaží zachránit. No a zhruba 4 minuty, u každého je to asi jiný, ale plus minus. No a pochopitelně v této fázi teda pracuje mozek jako extrémně naplno a fakt jakoby brutálně, protože se snaží ten kyslík samozřejmě nabrat, protože už v tu chvíli ví, že ten kyslík není. To znamená, že on se snaží vše možné, ten co nejvíc toho kyslíku ze všech možných částí těla jakoby dostat a je mu jedno, že poškodí to tělo pochopitelně. Jo, a že následkem toho do některých prostě buněk nebude proudit kyslík a může to tělo se poškodit, ale ten mozek se prostě snaží zachránit, protože je v něm taková ta takovej ten instinkt sebezáchovy, put sebezáchovy, no tak samozřejmě to je základní instinkt v podstatě put sebezáchovy, takže se snaží přežít a tudíž prostě ten kyslík se snaží dostat prostě odevšad, co může, no a tudíž pracuje teda extrémně naplno. Jo. No a samozřejmě v takovýhle fázi ten mozek může produkovat různý představy, myšlenky, cokoliv. Stejně jako třeba ve snu. Úplně v podstatě podobně. Akorát ve snu se nesnaží zachránit. To zase produkuje ty sny, to vaše podvědomí hodně. No ale prostě v této fázi ten mozek prostě produkuje určitý prostě vize, které ale nejsou, nemají nic společného jakoby s tou smrtí jako takovou. Jo, spíš jsou to odnože toho, jak on prostě se snaží prostě pracovat naplno a snaží se nějakým způsobem zachránit. Znamená smrt konec nebo pokračování? Filmový klasik Woody Allen v tom má naprosto jasno, nevěřím v posmrtný život, říká. Ale pro jistotu si sebou vezmu rezervní prádlo. To je samozřejmě nadnesený, dělá si z toho legraci, Woody Allen je komik, tak trochu dá se říct. Logicky, pochopitelně,
rezervní prádlo asi nepotřebuje. Co se týká mě, já trošku jako v posmrtný život jako malinko věřím, ale spíš věřím takovou tu jakoby reinkarnaci, jo, že vlastně ta duše jde do nějakého balíku, nebo respektive do nějakého, já beru duši jako energii, to znamená, že energie jde vlastně do té centrální energie a tam se smísí a je to jedna velká energie, jo. No a potom samozřejmě, jakmile se smísí s tou většinovou energií, ze který se vlastně všechno jakoby rozpohybovává, tak samozřejmě z té potom samozřejmě se oddělí zase kus a dá vlastně putuje ta, ten kus té energie zase zpátky prostě do nějakého jiného člověka, který se právě narodil nebo rodí, nebo žije už v tom mačině lůně, jo, a tudíž jako část i té energie, která jakoby odešla z toho mrtvého těla, tak i nějaká poměrná část, prostě těžko odhadnout jaká část, ale prostě část té energie určitě je využitá i na tohleto, anebo je to jiná zase energie, ale v podstatě je to taková jakoby reinkarnace, jakoby veškerý energie, čili i tý, která vlastně putuje z toho mrtvého těla. Jo? Ne, že by jako to byla vyčleněná část energie a ta se, a jenom ta část se reinkarnovala do jiného člověka, ale i to se může v podstatě, jakoby dá se říct, stát. Takže v tomhletom případě prostě věřím jakoby na reinkarnaci, ale na takovouhle zvláštní reinkarnaci, kde ta energie se jakoby z toho mrtvého těla nikam nestrácí, jde vlastně do toho energetického uzlu celého a z toho energetického uzlu se zase rozděluje zase do ostatních lidí, který se právě rodí a který vlastně se jakoby mají narodit. Jo? Takže takhle já věřím na reinkarnaci, ne v tu klasickou, jo? Vědci sice zkoumají prožitky blízké smrti, ovšem, že by světlo či tunel byly z jiného světa, tomu příliš nevěří. Víte co, mozek nás jakoby klame, o tom jsme si říkali i minule, v minulých dílech Tea Timeu, ale to znamená, že náš mozek může různé věci vidět pod určitým úhlem pohledu jinak, než jak ve skutečnosti vypadají, už jenom proto, že nám jakoby filtruje informace, který nám dodává nebo který si bere, jo. A tudíž samozřejmě my nevidíme celou pravdu, takže jestli vidíme tunel nebo světlo, tak vidíme stejnou část něčeho, jo. Přesto podle nich právě může posmrtný život existovat. Já si myslím, že právě tímhle pádem jakoby tak trochu taky, protože ta energie se nikam nestrácí a i ta energie má svůj takzvaný život v podstatě ve chvíli, kdy se oddělí od toho těla. Dá se tady píše, že nebo říká Michaela Roserová v britském dokumentu Byla se mrtvá, říká asi nejpříjemnější pocity svého života jsem zažila při své smrti. No tak jo, ale nemusí to být vždycky příjemný pocity, si myslím. To má docela štěstí. A v dalších minutách popisuje. Dívala jsem se na sebe z výšky a uvědomila si, že do svého těla dokážu vstupovat a zase z něj vystupovat. No ona se v podstatě podle mě ocitla v takém tom astrálním těle, což je vlastně energie, která je v tom těle. Jo? No ale jakož ta energie jako taková nemá jakoby tvar, tak použije ten tvar, na který si vzpomíná. Jo, tý frekvence toho těla, no a tudíž samozřejmě, když z něj jakoby vystoupí ta energie, tak má pořád ten tvar, proto potom třeba vidíme duchy a tak dále, jak jsme se v minulý díl tému říkali. Při posledně jmenované činnosti údajně zaslechla hovor, když vystupovalo z toho těla. Rozhovor mezi svou matkou a otcem a babičkami, který se odehrál v nemocniční restauraci.
Následně jej naprosto celý matce převyprávěla. Jo, jako já netvrdím, že to, víte, že existují lucidní sny, takže prostě samozřejmě při lucidním snění vaše astrální tělo, což je vaše vlastní energie, tak se vlastně jakoby učíte, nebo při tom lucidním snění vlastně umíte cestovat jenom s touhletou energií, jakoby astrálním tělem, tak s ní umíte cestovat a vnímat některé věci. To, že si je potom pamatujete, to je jiná otázka, protože většinou si myslím, že byste si to pamatovat asi neměli, tam nastala nějaká asi chyba. Ale já tomu určitě věřím, no. Celou tu dobu přitom ležela Michaela Rozerová na posteli a byla v komatu. No, její tělo tam leželo. Jo, její energie asi úplně ne, no. Prostě se ta energie odděla od toho těla nějakým způsobem. Okamžiky, jež žena popisuje, zřejmě byla v nějakým jakýmsi lucidním snění, nuceným, jo, a proto mohla cestovat vlastně po těch místnostech. Jo, to bylo tak. V podstatě já si myslím, že prožila takový nucený lucidní sen, kde mohla ta energie, to astrální tělo, cestovat vlastně po různých místnostech té nemocnice. Jo. Okamžiky, jež žena popisuje, se všeobecně nazývají NDE, neboli prožitky blízké smrti. Zažívají je lidé, kteří se dostanou do stavu takzvané klinické smrti, což je zástava dechu a srdeční činnosti. Právě opuštění vlastního těla, dále pocity cesty tunelem či spatření zvláštního světla, se právě řadí mezi nejčastěji zmiňované zážitky lidí, kteří se vrátili. Jo? Jsou NDE důkazem toho, že existuje posmrtný život? Jedná se o mystifikaci, nebo je všechno jinak? Objektivní odpověď v praxi prostě neexistuje. Ale vědci si myslí, že ne. Jo, a já si to myslím teda taky. Není to o vědě, ale o ideologiích, odpovídá uznávaný psycholog Jeroným Klimeš na otázku, nakolik je v případě života po životě vědecká obec jednotná, respektive roztříštěná. Z vědeckého hlediska lze totiž potvrdit pouze jediné. Fenomén prožitku blízkých smrti existuje, byl popsán, je zkoumán. Jenže zatímco pro jedny je důkazem existence posmrtného života, pro druhé se jedná pouze o fyziologickou záležitost, o změněné stavy vědomí. Já si taky myslím, že je to změněný stav vědomí spíš než vyložený zážitek po smrti. Protože pro mě je smrt, když se vlastně vaše energie, čili astrální tělo, čili duše, chcete-li, vlastně natrvalo oddělí od těla a tělo je mrtvý. Jo, jakože nereaguje. Jo, právě díky tomu, že se tam oddělila ta energie, že? Že právě ta energie, ta duše, to astrální tělo dává vlastně tomu tělu, to tělo jenom schránka, rozumíte mi? Jo? To, co skutečně žije, máte to, já když to jako chci k něčemu přirovnat, bych to přirovnal ke kytce, kterou máte ve váze a v té váze je voda. A to, co žije, je ta energie, astrální tělo, ta kytka, jídlo, kyslík a tyhle ty věci, to je vlastně ta voda. No a to tělo je vlastně jenom ta váza. Jo? Takže pochopitelně, když se rozbije váza, kytka umírá. Logicky. A nebo ne, můžete jakoby to tělo ještě jakoby nějakým způsobem živit, ale v jakýmsi vegetativním stavu. Když ta kytka je... jako potřebuje to tělo, aby ta kytka jakoby žila, ale už to prostě bez toho těla není ono. No a pochopitelně, když kytka opustí vázu natrvalo, tak ta váza prostě nežije, jakoby. Jo, takhle mám představu, že to funguje zhruba, jo. Ono je vždycky dobrý asi to přirovnat k něčemu, co znáte, protože já si myslím, že spousta věcí funguje na úplně stejné bázi. A pokud si vezmete příklad právě jakoby takhle blízkej jakoby tomu, co znáte, tak si myslím, že se jakoby nemůžete moc plíst. No. A nebo pokud se spletete a je to úplně jinak,
No tak pochopitelně pak ale za to nemůžete vy, protože vy jste prostě si jenom vzali příklad. Prostě sice špatný, ale vzali jste si příklad toho, co znáte. Tak jako kde, na čem si to máte učit, nebo na čem... Co máte jakoby použít za příklad, abyste si to nějakým způsobem vysvětlili. Jo, takže... A já si to vysvětluju takhle. Jo? Psycholog, jakým Jeroným, psycholog Jeroným Klimeš si osobně myslí, že zážitky blízké smrti fungují tak, že sice člověka přesvědčují o tom, že posmrtný život existuje, ale na druhou stranu sami o sobě nejsou produktem kontaktu s nadpozemským, čili nic nedokazují. Kromě toho lidé často nejenže rozmluvají se svatými, ale i se stále žijícími. Z velké míry tam vstupuje fantazie. Na posmrtný život ovšem psycholog sám věří. Já jakoby částečně taky, ale na trochu jiný posmrtný život. Myslím si, že on to má asi podobný. Nicméně si myslím, že prostě nemůžete jakoby se vrátit. Jakoby, to znamená, že pokud se vracíte, tak se nevracíte z posmrtného života. Ale je to zážitek blízký smrti, ne posmrtný zážitek. Proto se tomu i tak říká, protože prostě se nejedná o posmrtný zážitek, ale o zážitek blízký smrti. Jo, já si to taky myslím. Ten mozek vás věčně vás oklamává, nás vlastně oklamává, nejenom vás, ale i mě, pochopitelně, a dělají to všechny mozky na světě, všech lidí. Klamou nás, dávají nám nedostatečné informace, někdy nám ty informace zkreslujou a tak dále a tak dále. Takže já bych taky se přikláněl k tomu, že my si sice myslíme, že jsme byli za tou hranicí, ale nebyli. Byli jsme jenom u ní a to, co jsme jako kdyby si mysleli, že za ní vidíme, tak to vůbec nemusí existovat, nebo to existuje úplně jiným způsobem a vůbec jakoby to nemusí mít nic společného vyložení opravdu ze smrtí jako takovou. Psychiatrie na prožitky blízké smrti stále hledí jako na změněné stavy vědomí, podobné těm, jaké si člověk může navodit hypoxií, čili nedostatkem kyslíku, léky či drogami. Také k ním může dojít při takzvané hypoglykémii, což je nedostatečná hladina cukru v krvi. Doplňuje psychiatr Cyril Heschel. Já si to myslím taky a budu si to myslet, dokud se neprokáže opak, no. Možná si v tuhletu chvíli u hozovkách myslím, že země je placatá, ale dokud mi nikdo nedokáže jakoby opak, no tak si to budu myslet, že jo, stejně tak jako dřív si to lidi mysleli. Takže teď si myslím, že to nebyl jenom okamžik, že to byl vlastně zážitek blízký smrti a že to způsobilo spoustu faktorů, ale že to vyloženě nebyl posmrtný zážitek. A dokud mi někdo nedokáže opak, tak si to budu myslet, no. Jdeme dál. Ať už je vysvětlení odborníku jakékoliv jedno, je ovšem jistý. Na ty, kteří se ocitnou, tak říkajíc jednou nohou mimo tento svět, mají zážitky ze stavu klinické smrti obrovský dopad. Lidé se z klinické smrti vracejí takzvaně jiní. Absolutně se nebojí smrti, no, protože už něco jakoby si myslí, že zažili. A ať se dosud snažili o cokoliv, moc, slávu nebo vědomosti, tak po návratu dostanou nový smysl života. No, protože už si najednou myslí, že jako vědí něco, co jiný ne, ale... Tím je učit se milovat další bytosti, tvrdí ve své knize Život po životě Raymond Moody, člověk, který téma posmrtného života celosvětově otevřel právě tímto bestsellerem z roku 1975. Moodyho slova ze své praxe potvrzuje i Jeroným Klimeš. Změní se náhled na život, na smrt a hodnoty, říká. Logicky, ano, já si to myslím taky. O síle prožitku svědčí i informace, že která se objevila nedávno v médiích. Americký neurochirurg Eben Alexander vydal knihu s názvem Důkaz nebe. Vypráví v ní o zážitku z vlastního komatu. Když mu údajně dříve pacienti o onom světě vyprávěli, nevěřil jim. Já dokud to nezažiju, tak to taky jako neuvěřím. A i když to zažiju, tak
víte co, já si třeba myslím, že žijeme v simulaci a dokud mě to nikdo nevyvrátí, takže já nevěřím takovýmhle, vím, že mozek nás klame a všechno možný, takže bohužel není to tak jednoznačný, jak to vypadá, ty odpovědi. I když to tak vypadá. Když mu teda údajně dříve pacienti tomu Ibnovi Alexandrovi vyprávěli o onom světě, nevěřili jim, pak ale změnil názor a sám píše o krásném místě plném motýlů, růžovo-bílých oblaků, hudby, zpěvu a světelkujících bytostí. Ale to klidně jako může být pravda, ale jelikož nebyl ještě za tou čárou, tak to tam může vypadat jinak a z tohohle pohledu se mu to mohlo klidně takhle jevit. A nebo to bylo prostě jenom nějaký mozkový jakoby výmysl, který si ten mozek jakoby vyvolal. Těžko říct. O smrti toho ví lidstvo jen zoufale málo. Logicky nemůžeme vycházet z vlastní zkušenosti. Neporadí nám ani blízcí. U nichž obvykle čerpáme moudré rady. A lidé jako Ibn Alexandr, kteří si tím prošli, i pokud věříme, že se opravdu na okamžik ocitli tam, kam se nakonec dostaneme všichni, nebo většina z nás, nepřipraví nás dialog s nimi úplně. Ačkoliv jejich nejstřednější vzpomínky jsou vesměs stejné napříč věkem, státy a sociálním postavením, mnoho zůstává i v jejich podání utajeno. To je jasný, protože prostě ty lidi jako neví přesně, jakoby... Vám neřeknu, jak to tam přesně chodí, protože tam ve finále jakoby nebyli, nepřekročili tu hranici, protože já si myslím, že kdyby tu hranici překročili, tak tu už prostě nejsou. Jo, a tak si myslím, že to je prostě. Tito lidé mají zpravidla zážitek, který se těžko sděluje. Zkuste slepci vysvětlit, jak vypadá červená, nebo jaké jsou barvy podzimu. Přesně tak, musíte to prožít a pak byste... A pak stejně těžko, no, těžko... Víte co, to je jako sen, který si jakoby pamatujete jenom matně, taky nevíte přesně, jo. Tak tohle si myslím, že bude něco podobného a i když jste to tu chvíli zažili a přesně jste cítili, tak pak už si na to nespomínáte tak dokonale. Jo. Jeroným Klimeš si právě proto pomáhá tady tím přirovnáním o tom slepci. Podíváme se, jak je to s filmem a knížkama. Životem v předpokoji smrti, respektive životem po životě, se nezabývají pouze psychologové, psychiatři a další vědci na základě vyslechnutých svědectví. Popis prožitku blízké smrti se objevuje i v románu Ernesta Hemingwaye S bohem armádo, či v Tolstého díle Smrt Ivana Iljiče. A návrat do reality poté, co člověk naposledy vydechne? Stačí si vybavit filmy Duch v hlavních rolích s Patrickem Swayzem a Demi Moore, či Město andělů, kde excelují Nicolas Cage s Meg Ryan. Jistě uvedené snímky se neptají zda a v případě, v jaké formě existuje posmrtný život, scenaristé prostě fabulují. To znamená, plafujou, respektive fabulujou, si myslím, že znamená něco v tom směru, jakože improvizujou. Schválně si to najdem. Co je fabulovat? Vymýšlení příběhu, tvoření děje, jasně, že jo, fabulovat. Jo, takže fabulují, to znamená vymýšlej si, improvizujou. Jo, ale už jen skutečnost, že anděle či duchové se opakovaně stávají hlavními postavami knih a filmů, jen podtrhuje jediné, lidé nepřestávají přemýšlet nad tím, jestli je smrt opravdu konečnou stanicí jejich existence. Já si myslím, že ne. Pokud chcete vědět jakoby v tomhletom směru víc, nebo respektive pokud chcete vědět můj názor na tyhle ty věci, o čem je život,
jaký je smysl života a jak to s námi vypadá po smrti, jak si to představuji já, můj názor, tak si určitě puste na mým YouTube kanále Aristokrat TV, na který máte samozřejmě odkaz tady na Twitchi, tak se podívejte na kanále Aristokrat TV na YouTube, na moje video, který se jmenuje Smysl života, nebo co je smyslem života, tuším. Vydržte mi u obrazovek, hned se na to podíváme. Playlisty. To video se jmenuje Co je smyslem života? Jo, hashtag smysl života, pyramida osvícení, úrovně existence. Jo, takže to video se jmenuje Co je smyslem života? Jo, zase není tam není tam otazník, protože tady v tom videu Co je smyslem života? Já vysvětluju, jakou mám představu o tom, co je smyslem života, co nastává po smrti a jakým způsobem, anebo jaký vůbec to má všechno jakoby smysl a směr vlastně. A kam to všechno směřuje a proč se to vlastně všechno děje. Takže pokud vás to zajímá, můj názor na tyhle věci, tak si určitě puste na kanále Aristokrat TV na YouTube. Video, který se jmenuje Co je smyslem života? Tak, jdeme dál. Ovšem o tom, že jednou jim musí být vystavena stopka těm lidem, minimálně pro život v podobě, jaký známe, se mluví minimálně. O smrti se hovoří čím dál méně a méně, tvrdí Jeroným Klimeš. Problém je v tom, že lidi si velmi často nevyřeší otázky středního věku před tím, než ho mají opustit a postupovat dál. Nedokážou odpustit sami sobě, že neudělali díru do světa, dodává psycholog. Tak, jdeme na další kus článku, který se jmenuje Peklo a reinkarnace. V případě, že někdo není spokojen s tím, co v životě dokázal a vchází do pomyslné zimy své pozemské existence s nevyřešenými problémy, nemůže se těšit ani z toho, že posmrtný život jej vysvobodí. Alespoň v jeho některých pojetích, například v tom křesťanském. Takzvané vzkříšení totiž znamená, že do posmrtného života vchází člověk jako osobní bytost se všemi problémy, stesky či zdravotními potížemi. Jakoby tedy plynule navázal na své pozemské žití. Když proklínáte manželku, otáhněte si to sebou. Otáhnete si to sebou. A tam začíná peklo a to už se nedá vrátit, popisuje Jeroným Klimeš. Naopak, východní náboženství používají pojem reinkarnace, duch začne po biologické smrti nový život, ale v jiném těle. Co se tady toho týká, tak co se týká pekla a nebe, tak v tomhletom směru mám to v tom taky trošku jasno. Ačkoliv prostě to záleží na mě, co si o tom myslím. Netvrdím, že to tak je, já jenom vám říkám svoje názory. Stejně jako ty články musíte brát s rezervou. Prostě se tady bavíme jenom u čaje, prostě jen tak, nic neřešíme. A ani nemáme za úkol něco vyřešit. Prostě se jenom tak bavíme, prostě plkáme. Ale k tomu nebi a peklu mám k tomu takový názor. Já jsem nedávno viděl seriál, který se jmenuje Lucifer. A tam ty scénáristi docela měli v tom docela jasno. Nechci tady spoilerovat, ale prostě je to o tom, že ďábel si prostě udělal od pekla dovolenou a tu dovolenou prostě začal trávit LA na naší matičce zemi. A o tom se všechno odvíjelo. No a v tom filmu je jedna taková, nebo je jich tam víc těch myšlenek pochopitelně zásadních a nebudu to spoilerovat už, ale jedna z těch myšlenek, která mě jakoby zaujala, je ta, a pak jsem ji ještě dál jakoby rozvíjel a nakonec se to přetvořilo v to, že vlastně
začal jsem trošku chápat, že možná, jenom možná, to peklo vlastně si tvoříme vlastně jenom my sami. Vemte si, že když něco uděláte špatně, tak máte takovou jakoby malou takovou jakoby pojistku, ona to není ve finále pojistka, ale je to pojistka tak trochu pro vás, abyste věděli, že to, co jste udělali, je špatně. A ta pojistka se jmenuje svědomí. Pokud máte pocit, že jste něco udělali špatně, tak vás takzvaně hryže svědomí, to znamená, že svědomí vám říká, ten pocit vám říká, hele, udělal jsi něco špatně, měl bys to napravit, nebo zkusit to napravit a tak dále. A když to nepůjde, no tak prostě vás to prostě pořád bude užírat. A ten pocit si prostě nesete sebou. Stejně tak, jako když někoho nenávidíte, tak je to pocit a podle mě to má něco společného i se svědomím, že jako víte, že nenávist je špatná. Je to špatná vlastnost, nenávist. Láska je dobrá, nenávist je špatná. Takže pokud vy vlastně z hlouby duše, jak se říká, někoho nenávidíte a víte to, tak vám to jakoby přitěžuje na tom svědomí. To znamená, že si to břemeno, protože nenávist je břemeno, jo? Takže si to břemeno té nenávisti nesete. No a stejně tak, jako když něco uděláte špatného, tak si to taky nesete sebou. A myslím si, že to peklo, o kterém se mluví tady u nás na zemi, vlastně znamená to, že vlastně vy jste si přinesli něco špatného sebou do toho posmrtného života, jakoby, a to vás prostě i ani v tom posmrtném životě vás to jakoby neopouští. A vy pak prožíváte pořád do kolečka tu chvíli sami v sobě, tu chvíli, kdy jste udělali něco špatně a už jste to nemohli napravit. A nedokážete odpustit sami sobě. A pokud sami sobě nedokážete odpustit, tak je to břemeno, který si nesete a který vlastně se zapisuje, protože je to pocit, tak se to zapisuje do té vaší energie, do toho vašeho astrálního těla, čili do duše, řekněme, a tudíž se vám to prolíná i do toho posmrtného života, protože se vám to vlastně vsáklo jako pocit do té duše, jo? A tudíž si to nesete i do toho posmrtného života, no a pak ta duše, ta energie nemůže zpátky, protože je to jako nedořešený něco, no a tudíž pak skončíte ve vlastním pekle, kde se ta situace jakoby ve vás opakuje, ne fyzicky, ale opakuje se to ve vás, jako vzpomínkama ve finále nějakýma, tím pocitem. Pořád vlastně dokola prožíváte ten samý pocit, ten špatný pocit, že jste udělali něco špatně, že prostě jste za něco mohli a že prostě, a to svědomí vás tíží natolik, že nejste schopný pokračovat dál a tu energii zase spojit s těma ostatníma energiema a pak zase, aby putovala dál. To znamená, že ona se jakoby blokuje, protože není čistá, není očištěná, takže se vlastně zablokuje, no a vy tudíž prožíváte své vlastní peklo. V Biblii je popsaný peklo tak, že vlastně Bůh na vás zapomene, to znamená, že jste v nemilosti, to znamená, že máte problém a podle mě je to taková jakoby blokace, že vlastně jako kdyby se na vás zapomnělo, vy nemůžete pokračovat dál, nemůžete prostě dál fungovat, nebo ta duše, ta energie nemůže dál fungovat v tom koloběhu toho života, no a tudíž vlastně si prožíváte takzvané svoje vlastní peklo, to znamená, že ten, kdo přijde do pekla, tak to není vina něčeho, nebo to vždycky je to jeho vina a vždycky jakoby on by se z toho pekla mohl, právě ta myšlenka je ta, že ten člověk by se z toho pekla mohl dostat v případě, že by odpustil sám sobě. Že jako možná, že to je takhle jednoduchý. Prostě jenom odpustit sami sobě a říct si prostě jo, nemohl jsem nic jiného dělat a je to pryč, bohužel se to stalo, já za to klidně budu mít následky, ale nemohl jsem s tím nic dělat, potom už. Takže odpouštím sám sobě a tím se jako byste zbavili té tíhy a možná byste se z toho pekla dostali.
že jakoby ta myšlenka, ta hlavní myšlenka, co vám tady chci jakoby říct, je to, že možná, že to vaše peklo, do kterého jdete, protože jste něco provedli, když nejdete do nebe, teď mluvím v metafora, tak možná je to jenom vaše peklo, osobní peklo, a je tvořený tím, že jste sami sobě nedokázali před smrtí odpustit a tudíž jste se jakoby blokli v nějaký jako smyčce něčeho, z čeho nemůžete vyjít, protože jste sami sobě neodpustili a že každý je v tom pekle jakoby dobrovolně. Nikoho tam jakoby možná nikdo nedrží a ta myšlenka je taková, že možná, že kdybyste si prostě jednoduše odpustili, dokázali odpustit, takže byste se z toho pekla v podstatě okamžitě dostali, až nebyste do nebe. Jo, že je na vás, jestli přijdete do nebe. Stačí si prostě jenom odpustit. Já doufám, že teď v tuhle chvíli nekoukají na tenhle ten stream nějaký hajzlíci, protože ty by to mohli zneužívat. Protože možná je to takhle jednoduchý, no. To je můj názor, no. Jdeme dál. Na zemi i jinde. Víra v konkrétní formu posmrtného života má samozřejmý vliv na pozemskou existenci života, teda člověka, na jeho hodnotový žebříček, na řešení jednotlivých situací. Posmrtný život tak s jistou mírou nadsázky ovlivňuje i život pozemský, který by mu měl předcházet. Myslím si, že jo, že jestli to všecko má dávat smysl, tak stejně jako v tom videu, který jsem vám tady nastínil a na který byste se možná měli v souvislosti s tímhletím streamem podívat na Aristokrat TV YouTubeový kanál, na to video, který se jmenuje Co je smyslem života, tak v tom videu právě taky právě říkám to, že jestli to všechno má dávat smysl, tak do té duše, do té vaší energie, do toho astrálního těla se právě, protože já tam v tom videu říkám, že podle mě smyslem života je vlastně se učit, ale učit se tak, aby se to vlastně do té duše jakoby vpilo, do té energie, která pak jde dál, to znamená, vlastně ta vaše energie se musí učit, ne tělo, to znamená, ne se to naučit tady do hlavy, protože ten mozek potom umře, ale vy se to musíte naučit do té vaší energie, do té duše, do toho vašeho astrálního těla, aby si to ta duše jakoby sebou nesla, ta vaše energie. No a tudíž vlastně potom abyste mohli potom pokračovat dál, že jo? Jo? A říkám tam v tom videu i to, že vlastně smyslem toho života je nejenom učit se, ale hlavně učit se, jak být šťastný, protože když se to nenaučíte, tak pak to pak přináší problémy. A pokud se tohle to nenaučíte, tak abyste to mohli potom jakoby použít i potom, co vaše tělo zemře, ty poznatky, co jste se naučili o tom, jak být šťastný, tak vlastně, když se to nenaučíte, tak musíte znovu. Jo? Takže znovu jakoby žít. Znovu se to učit. Jo? Takže možná nakonec, že to není balík energie, kompletní nějaký uzel, ale možná, že to jsou právě jednotlivý energie, které jsou oddělitelný a možná proto si některý lidi pamatují své předchozí životy, no. No, nevíme přesně, jak to je, ale myslím si, že takhle by to nějak mohlo být. Určitě se podívejte na to video, co je smyslem života, nebo co je smysl života, protože to vám hodně jakoby napoví, co se o tom jakoby já myslím a možná můžete mít na to úplně stejný názor, jenom jste to nevěděli. Jo?
Je to jedna z hypotéz, ale myslím si, že by mohla být pravdivá. Já tady o těchto těch věcech, o smyslu života a o energiích a o posmrtných životech a o všem tady těch věcech vlastně přemýšlím vlastně celou svou existenci. A pokud jsem měl nějaký minulý životy, jakože asi ano, tak jsem určitě v nich taky přemýšlel hodně. No a za tu dobu jsem spoustu věcí vypozoroval a dostávali se ke mně různý typy informací a začal jsem se o tom dělat takový obrázek a právě v tom videu, co je smyslem života, nebo co je smysl života, tak ne, co je smyslem života, se jmenuje to video. Tak to. No každopádně, kdybyste to nemohli to video najít, tak si běžte do playlistů na kanále Aristokrat TV a tam máte playlist, který se jmenuje Smysl života. Tečka. Jo? A tam se na to video podívejte, protože to video je stěžení, abyste pochopili přesně, co si o tom jakoby myslím, jo? Včetně reinkarnace a posmrtného života, včetně o tom, co je smyslem života, jo? A co je smyslem jako celkově existence a proč to vlastně všechno je, jo? Proč si to myslím? Tak, to video je teda docela stěžení. Tak, jdeme dál. Víra v konkrétní formu posmrtného života má samozřejmě samozřejmý vliv na pozemskou existenci člověka, na jeho hodnotový žebříček, na řešení jednotlivých situací. Posmrtný život tak s jistou mírou nadsázky ovlivňuje i život pozemský, který by mu měl tedy předcházet. Pak mám tady samozřejmě nějaký informace o tom Raymondovi Moodym, což byl 68letý americký filozof a psychiatr, jež je autorem celkem 12 knih, z nichž nejznámější je bestseller Život po životě z roku 1975, který se stal v 90. letech hitem i v Česku. Jedná se o vůbec první vědeckou práci, která si dala za cíl zkoumat jevy, které se odehrávají mezi životem a smrtí. Vychází ze vzpomínek lidí, kteří přežili klinickou smrt. Moodyho názory rozdělili vědce. Pro část z nich jsou dodnes nepřijatelné, někteří s americkým autorem souhlasí plně, jiní jenom z části. V rámci svých přednáškových turné navštívil Moody i Prahu, naposledy v září roku 2010. Lidé by si měli uvědomit, že vědecký výzkum není ještě na takové úrovni, abychom exaktně dokázali, respektive teda přesně, dokázali odpovědět na otázku života po životě, řekl tehdy mimo jiné pořadu České televize Události komentáře. Americký neurochirurg Eben Alexander onemocněl v roce 2008 zánětem mozkových blán a dostal se na týden do komatu. Když se z něj probudil, popsal následující. Na začátku svého dobrodružství jsem byl v mracích, velkých, nadýchaných, oranžovo-bílých mracích, které byly kontrastně vidět proti tmavě modré obloze. Vysoko nad mraky, neobyčejně vysoko, letala přes oblohu hejna průhledných světelkujících bytostí a zanechávala za sebou dlouhé stopy. Ze zhora se šířil zvuk obrovský a zvučný. Byl téměř hmotný, byl to jak déšť, který cítíte na kůži, ale nezmoknete. Po většinu mé cesty byl se mnou kdosi jiný. Žena byla mladá, měla vysoké lícní kosti a hluboké modré oči. Zlatohnědé kadeře rámovaly její krásnou tvář. Když jsem ji poprvé uviděl, letěli jsme na nesmírně složitém povrchu, který jsem po chvíli poznal jako motýlí křídlo. Kolem nás byly miliony motýlů. Žena se na mě dívala pohledem, za který byste se vzdali celého svého dosavadního života. Aniž by použila slov, promluvila na mě. To, co říkala, mělo tři části. A pokud by se to dalo přeložit do lidské řeči, bylo by to asi toto. Jsi milován navždy pořád. Nemusíš se ničeho bát. Není nic, co bys udělal špatně. Takže tímhletím si myslím, že se jako dostal asi, jakoby, jako, nebo dostal. Mířil asi do nebe, asi ho nic netížilo, podle jejich slov, tak to měl docela dobrý. Eben Alexander píše ještě, že naplnilo mě to obrovským a šíleným pocitem úlevy. Bylo to, jako by mi někdo předal pravidla hry, kterou jsem hrál celý život,
aniž bych jí pořádně rozuměl. Ukážeme ti tady mnoho věcí, řekla žena opět beze slov, ale nakonec se vrátíš. No. To je vlastně všechno. Tímhle bych to jakoby tak trošku ukončil. Já nevím, jestli opravdu prožil, nebo si to jenom představoval, ale já si právě myslím, že to, že nevíme, jak tuhle tu hru života hrát, tak to je přesně to, jak to má být. Protože kdyby jsme věděli pravidla, jak tu hru hrát, tak bychom dozajista pravidla chtěli porušovat nebo obcházet. Připomenu vám ještě nakonec, než se s vámi rozloučím, vlastně ne citaci, ale prostě připomenu vám jakoby z Bible to, když Adam s Evou vlastně byli v zahradě Edenu a Bůh jim řekl, že cokoliv tady v zahradě v Edenu můžete sníst, jo, můžete trhat, jíst a všechno, ale ovoce ze stromu poznání jíst nesmíte. No vidíte, jak to nakonec dopadlo, že? Máme tady apply, nakoustý jabka, což je taková symbolika stromu poznání, že nakonec se stalo to, že pokud vám někdo něco zakáže, tak máte o to větší nutkání to pravidlo porušit. No. A aby jsme na tom byli všichni stejně, tak nikdo nedostane pravidla hry, aby nevěděl, jaký jsou, a tudíž pravidla nemohl ani porušit, ani obejít. A tudíž jsme na tom všichni stejně. A game on. Prostě s těmihle kartama, co jsme dostali, musíme hrát. A jinak to prostě nejde a já jsem za to rád, protože takhle si myslím, že by měla fungovat spravedlnost. Já doufám, že tohle téma se vám líbilo. Doufám, že jsme probrali všecko, co jste chtěli probrat. Chatu jsem neměl žádný otázky, žádnou reakci na nic, takže předpokládám, že ty, co tady byli, tak je. Tak jsem splnil očekávání. Doufám, že se vám tohle téma líbilo, že jsem jakýmsi způsobem zodpověděl všechny vaše otázky. Pokud ne, zkuste se ještě naposledy vám to připomenu podívat teda na video, který je na YouTube kanále Aristokrat TV. Odkaz máte tady na Twitchi. Je tam takový kolečko od značek YouTube, tak se na něj, když se na něj kliknete, tak vás to přesměruje na kanál Aristokrat TV s tvrdým i, a tam si můžete ve playlistech, respektive v playlistu, který se jmenuje Smysl života, najít video, co je smyslem života, nebo co je smysl života, něco takovýho, a tam si můžete ještě poslechnout, je to asi video, který má 18 minut zhruba, není moc dlouhý. No a tady v tom videu si právě můžete ještě poslechnout, jak to vidím já, co se týká toho smyslu všeho, jaký to má vlastně všechno význam a tak dále, jak to vidím já a proč vlastně jsme nedostali pravidla hry, proč vlastně máme žít životy, proč někdo žije víc životů, a tak dále, všechno tam jakoby vysvětluju po svým a vysvětluju vám, jaký na to mám já názor, takže já si myslím, že tohle video je dobrý zkouknout, jenom abyste měli představu, hlavně ti z vás, který vás tejto téma trošku jakoby trápí, dá se říct, a furt o něm přemýšlíte a furt jakoby nevíte a tápete, co si o tom vlastně máte vlastně vůbec myslet. Tak tohle je jedna z cest, který sice nemusí být třeba pravda, ale pokud přistoupíte na to, že by to takhle, jak já v tom videu, co je smyslem života, vysvětluju, tak si myslím, že od tady toho tématu budete mít jakoby
minimálně na nějakou dobu pokoj a nemusíte nad tím už dál moc přemýšlet, když přijmete názor, že by to takhle mohlo být. Ať vám to nezasahuje zbytečně do vašich životů, protože já si myslím, že ten život není jenom o tom, abyste o tom těch věcech přemýšleli a hledali něco, hledali informaci, která neexistuje. Takhle byste ten život asi moc dobře nežili a promarnili ho spíš trošku, i když o takovéhle věcech se přemýšlet musí, abyste měli nějaký postoj, ale pokud zatím takhle půjdete celý život, tak váš život bude jenom o tomhle tom a pak budete muset žít znovu, protože jste nenaplnili ten smysl toho života. Tak, já doufám, že vám to stačilo. Dnešní díl se teda schýlil ke konci. Jsem rád, že jste tady byli se mnou. Budu rád, když mě budete na Twitchi odebírat. Budu rád, když mě budete kdekoliv odebírat. Včetně YouTubeovýho kanálu Aristokrat TV, kam dávám tady ty díly T-Timeu, takže o ně nepřijdete, i když Twitch je maže. Takže určitě se tam mrkněte na kanál Aristokrat TV a tam máte různý další platformy pod videama napsaný, takže na kterých já jsem. Takže tam můžete také zajít, mrknout se, zčeknout mě jako autora čeho možného, ať už autora různých povídek, ať už autora různých songů, ať už jako rapera, nebo jako herce, protože tam mám třeba Soudkyni Barbaru, kde jsem hrál ve dvou dílech, a další věci, které by vás mohly zajímat. Určitě na ten kanál Aristokrat TV mrkněte na YouTube a já bych to pro dnešek zabalil, doufám, že jsem vás nesklamal a že jsme tohleto téma vyčerpali až do morku kostí a že možná, že už tady o tom tématu nebudete muset za stolik přemýšlet a snad jsem naplnil tímhletím streamem a videem vaše očekávání. Tak. Ještě, než se s vámi rozloučím úplně, tak si ještě tady řekneme, co by tady mělo být příště. Já se tady mrknu do mobilu. Tak příště bychom si tady měli vyprávět o dobru a zlu. A ten další díl by měl být o zrcadlech. Takže příště nás čeká dobro a zlo. Příště nás čeká dobro a zlo. Tak doufám, že je to pro vás taky skvělý téma. Jinak jsem tady jenom chtěl říct, že od 3. ledna budu pryč do 15. ledna příštího roku. A tudíž samozřejmě poslední stream vlastně bude 28. protože 4. 28. prosince, protože 4. ledna už budu v Čechách do 15. takže vlastně vynecháme jenom 2 týdny, 4. a 11. Ještě vám to připomenu, to znamená, že tady ještě budou vlastně 2 streamy, které budou 21. prosince a 28. prosince, pak si dáme na 2 týdny pauzu a pak tady bude další stream až 11. prosince. Ale to já vám tady ještě připomenu, samozřejmě, protože nás čekají ještě 2 díly, takže vám to ještě v příštích následujících 2 dílech, které budou dobro a zlo a o zrcadlech, tyhle ty 2 díly, to znamená, příští bude o dobru a zlu a ten další po něm bude o zrcadlech. Takže v těch dalších 2 dílech vám to připomenu, že se pak na 2 týdny neuvidíme a uvidíme se pak až, myslím, toho 11. ledna ve středu v obvyklou hodinu. No a to si myslím, že je snad všechno, co jsem dneska vám chtěl říct. To znamená,
Já doufám, že se vám téma líbilo, doufám, že to bylo vyčerpávající, doufám, že jsme se tady u čajíčku zase odpočinuli, i když tyhle ty témata, které vyběrám, jsou docela dost náročný, ale jenom připomenu, že vám, musím vám jenom připomenout to, že my tady ty témata nějak neřešíme, spíš si tady o nich jenom povídáme a myslím si, že tyhle témata jsou docela zajímavý. K čaji jsou sice tyhle ty témata dost těžký, ale na druhou stranu pro mě je to relax, když si můžu takhle hezky popovídat s váma vlastně a říct vám něco, co mě zajímá, jaký na to mám já názor. Mě to určitě uvolňuje, doufám, že to uvolňuje i vás tyhle ty věci a že tyhle ty těžký témata v uvozovkách vlastně zkousnete. No a doufám, že se vám celkově líbí tea time. Tak, mějte se moc hezky, uvidíme se zase příští středu u dalšího dílu tea timeu, který by se měl jmenovat Dobro a zlo. Na to se obzvlášť těším. Takový trošku Apple proti Samsungu. Já mám samozřejmě Samsung. Z Flip 4. Ale každopádně doufám, že vám i to dnešní, to příští téma bude vyhovovat. Uvidíme se zase v té příští středu, obvyklý čas. Zase tak zhruba na hodinku nebo víc, uvidíme, jak to vyjde. A já se s vámi loučím, mějte se krásně, samozřejmě, a do příštího týdne se mějte skvěle a hlavně se mějte božsky. Mm-hmm.